Níruček mám proto, že jezdíme na motorce, většinou jsou tak ještě trošku zarostlej, pokud mi to manželka dovolí. No ale kníruček to je kvůli motorce. To je na pořádný očopra, patří i trochu nějaký fousek. Na svoji ženě, teda prakticky vlastně partnerce, mám nejradši to, že mi dala syna krásného. A pak taky mám strašně rád, když vždycky něco někam odložím a pak, než se stihnu dvakrát otočit, tak je to úplně na jiném místě, nejlépe úplně na druhé straně baráku. Já mám na svoji ženě nejraději, taky, že mi dala děti, že je tolerantní a asi nejlepší ženská na světě. Tak já na svý ženě mám nejradši to, že mi dala nový život, že to se mnou všechno vydržela, všechny ty moje úlety. A děkuji za to. Já bych si odtud do civilizace asi odnesl z tohoto ostrůvku veškeré vzpomínky. Bo moje. I jejich vzpomínky. Neber nám naše vzpomínky! Tím musím souhlasit s klukama. Tohle ostrova si vemem. Hodně dobrých vzpomínek. Hlavně dobrou náladu si odsud poneseme, která nás držela celou dobu. Co si každopádně odneseme všichni, je velké přátelství. I přesto, že jsme byli kamarádi, tak teď jsme větší a už nás málo co rozdělí a určitě nám to už nikdo nevezme.